Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme hru, která je vlastně to, že si musíme s Vendou pomáhat. Já jsem voda, Venda je oheň. Kdo to neznáte, je to i normálně hra klasická na internetu, strašně stará, teda za mě to strašně jelo vždycky ve škole, když jsme to hráli nebo se ségrou a tak. Venda už tady nikdy asi bude jako oheň. Já se proměním ve vodu, ale zároveň mě napadlo, že se mohli zkusit, pokud byste samozřejmě to měli zájem, takže ještě prostě vypadají fakt divně. No nic, jsem zvědavá. Kde pokud byste chtěli, ještě nikde, zatím kecám jenom. Aha, já myslím, že už tady jsi, že už to vidíš, sorry. Pokud byste chtěli, mohli bychom zkusit s Vendou i udělat klasickou hru na internetu, zkusit spolu s Vendou seštvát, pomáhat a tak, protože co si budeme, my máme strašně rádi hry, kde si musíme pomáhat. Rovnou se do toho vrhnem a... Čímž na to, já jsem tady ten ohnivej, to jsem já jo. Ježíš. Je cool, jak ta postava má udělaný jakoby ten culík. To je divný, ježišmarja. Vypadá to cool a je hustý, že to konečně někoho napadlo to tady vytvořit. No nic, Vendo, jdem se do toho vrhnout, pojď. Dobře, jdeme na to. Prosím tě, já musím skákat, musím přes vršek. Ano, ty jdeš přes vršek a já přes spodek. Je fajn, že to hezky začíná tady jako zlehka. A vidíte to, už jsme párkrát měli podobnou hru, ale většinou to tam bylo jako rozdělené na modrou barvu a červenou barvu třeba. A tady to je fakt hodně dobře vymakaný, že máte fakt udělanou i tu texturu, i tu postavičku vody a ohně a je to mega cool. Teoreticky je to dost i... Fujuj, málo jsem šla na to tvé. Vlastně asi je to rok nazpátek, co bylo v kinech, nebo už dva možná, je to možný, nevím. No, tak jo, vlastně bylo i v kinech film, který byl vlastně na to trošku, dalo by se říct, že inspirován, že dívka je oheň, vlastně tam to promění. Jo, jo, a to kluk byl voda. A kluk je voda a vlastně jako zamilujou se do sebe, což jako vždycky jsem to asi i takhle vnímala. Obecně tu hru, že jako chtějí být nějak v rámci možnosti spolu, ale je to hrozně složitý a musíte prostě najít tu cestu. Nikdy jsem to nedohrála, protože to se bude mít extrémně hodně dílů, ale bylo to fajn. Takže tak. No nic, já si myslím, že nám to dneska v celku půjde, zatím to máme takový hodně rozdělený, že každý jde svojí cestou, takže vlastně prakticky toho partnera svýho jako nepotřebujete. Já taky myslím celkem si, jako čumím, já jsem si myslel, že to bude zrovna, že si budeme hodně muset pomáhat jako, a zatím ne, no. Já jako taky jsem si to jako víc myslela, ale chápu, třeba vážně to tady někdo ochcel a normálně si vzala týpka rovnou oheň, když tady měla přeskočit lávu. Ok, jako tak jestli to můžeš takhle přehazovat, ale jo, můžeš dát switch size, napravo si může dát. Ale tak to je pak úplně takový, jakože to úplně ztrácí ten potenciál, ne? Potenciál, v pohodě, ale jinak jo. Jo, přesně to. Ty jsi prosím tě kde teď? Jo, ty tady vidím, jo tady, jo. Že to pak říkal, přesně jako ztrácí, že vlastně můžete jít jenom jakoby za obě dvě postavy a nepotřebujete k tomu svýho partnera. Tak to je úplně zbytečná hra. jako lehce ano, ale je to hrozně vtipný, že tady jsme takhle jako ve dvou. Vlastně, jako že si zaspomínat, že jo. To je taky, no, je to jo, ale tam si jako pomáháme a tady si jako nepomáháme. To je trošku ten rozdíl, ale jako chápu, já nevím dneska mluvit. Vůbec? Ne, vůbec, jo, teď vlastně po týdnu točím video, jo, po týdnu, až to je šílený. Tak to uspůsobili tak, aby to mohl hrát i jako jeden člověk, když jako nemá toho partnera k sobě nebo kamaráda, takže si to může zahrát i sám, což je jako hezký, jo, že takhle jako myslej i na ostatní. Jako jo, ale jinak na to koukám, ty víceméně, když to dáš, že to chceš přehodit, tu stranu, no. Tak jdeš úplně jako od checkpointu, takže moc si tím jako nepomůžeš. Jako, to je taky pravda asi. Já jsem chcípnul na tom. Já jako jsem spadla, jsem jako nedopadla na svoji modrou kouli, takže to je takový napad, ale to nevadí. Zajímavé, jak jste tady, jak jsme to měli teďka označený, jako... Maki. Vážně. že tady máte jako označený, jakoby ten, ty bariéry těch bloků, což je jako celkem zajímavý, my si to vždycky tady můžeme projít, že jo, vlastně tady se to ani nemusíte dotknout. Ale jako trošku mi to chybí, že vlastně si nemůžeme pomáhat. Jako jo, ježma, já mám vážně lézt tady nahoru, jo, počkej, ty to máš potom. Jo, já to mám pak potom. Už jako... jsem si říkal, že jako takto ty makina tady jako nebude skákat nahoru, zrovna její oblíbenou věc, ty jo, já tady jsem neměla. To chtěla říct.
Taky. A tady máte i takovou zkratku, kterou můžete využít, což my dělat nebudeme, protože věřím tomu, že bych cípla. Venda si to tady může hezky projít, jo, v klidu. A sakra. Vážně, vážně. Teď musím já. Teď musíš ty a já jsem úplně u posledního chcípla. Což nechápu, kým, jak se mi to povedlo, ale dobře. Tím bych se teďka fakt jako nechlubil. Jinak nechlubil. Máš taky fidget spinner? Ježíš, a jo, ne, jak to, že ho nemám? To je v rewardech, prosím tě, jsem si tam sebral. Ale počkej, teď můžeš jít dvěma směry, buď můžeš po kouli, anebo teda tamtím. Zajímavý. Počkej, tak tady pak to asi přeskočím, tam to bylo strašně daleko, ta koule. Jo je, koukám, no. To je taková jako hodina šikmo. Tak jo, to vidíš. Jsem šla tudy, to bylo mnohem jako příjemnější. Kurňa. Kurňa, tady tohle to vypadá trošku jak dárek. Je tam i lehce slyšet nějaká hudba, sice to není moc nahlas, ale to vůbec nevadí. V rámci možností, když to hrajete, tak je to něco uklidňujícího do klidu, teda uklidňující do pozadí. Je to do klidu, ano. Takže to. Jako teďka jsme na 23. stage ze 100, takže teoreticky každá stage 1%, což je jako hodně, hodně. Nebo, a já, nebo teoreticky, jako, kdyby no. chtěli lidi, tak si to můžeme třeba potom vyměnit na 50. stage a udělat z toho video 2, jo? Aby jsme mohli taky, protože je to fakt extrémně dlouhý, jako nám jo. to nevadí, ale mohli bychom to zkusit, co si budeme, já jsem vždycky, ale jako fakt vždycky byla zvyklá, že jsem byla voda. Nevím, asi na to mám úchylku, ale prostě taková holčička. A víc je zajímavý? Přičemž no. seš hrozněj pyroman v reálu. To je taky pravda. Jako, bez legrace, lidi, my jsme si s Makinou pořídili kamna a kdo si myslíte, že furt zapaluje ten oheň v těch kamnech? Makina, protože mě k tomu vůbec nepustí a furt, ne, já to zapálím, no já pavisky si říkám, do pajzlu můžeš být v klidu. Já no, nevím, no. mě to asi, jako nevím, asi ten oheň, ne, že bych jako měla potenciál, Pyroman. Jak něco Pyroman. Zapalovat úmyslně, to jako ne, jenom bezpečně, jo. Ale jako, asi mě to uklidňuje, nebo tak, nevím, k čemu bych to jako přirovnala. Co, ale tě to uklidňuje, abych jednou nepřišel domů a najednou, proč ten dům je v plamenech. Jsem nám ho vylepšila, Vendo. Jo, skvělý, děkuju. Ne, to nehrozí, ale je to, nevím, asi mě to nějak v rámci možnosti jako fascinuje, možná, nevím. Ale tady v této hře vždycky jsem byla voda, protože mi to přijde takový víc klidnější, bejt holka modrá než kluk v modrým. Jo, takže asi, vždycky jasný. Si chtěla bejt, že holka modrooka, ne? No, samozřejmě. Ale ty jsi sedávala u potoka? To ne, jako to nerozdělo. Ježíš má, tady to přeskakuj, no. Teďka to je trošku to, ani nevím, kolik lidí to momentálně jako třeba hraje, ale ve výsledku asi 300, prosím tě, jako docela a málo. A jako není to moc, ale myslím si, že asi kdyby to bylo fakt, že si musíte pomáhat, tak to má asi větší úspěch, jo. No jo, takže to každej to zapl jenom z toho důvodu, je to tohleto, a pak vlastně ve výsledku zjistíte, že vlastně to nehraje žádnou roli, jenom prostě tam máte skin, buď holka nebo kluk, když to tak řeknu. A vlastně to nepotřebujete hrát. Jak už jo, no. Takže to je možná škoda, ale zase chápu, že asi chtěli prostě to neomezovat na dva lidi. Jo, tak jako nedivím se zase, občas to jako je lepší možná to neomezovat, no. Jako je pravda, že prostě některé hry musíte hrát, že jo, ve dvou, co se týče, ať to vezmeme, po lana, který jste, když jste k sobě připoutaný, nebo teda modrá červená barva, jo, a takhle. Tak jako je to nepraktický, že potřebujete toho člověka, akorát na sebe jste naštvaný, teda znáte to, my jsme od děda sebe naštvaný, nebo respektive já na něj, ale jako pak je to takový blbý, ne? Že si to strašně chcete vědomo mocí za to. Vážně si tady musím najít správnou cestu. Jak tam skočila s domněním, že jo, pev v pohodě, a teď jen prohlítla tou stěnou. Jo, tady. Tudy, jo. Dobrý. Jo. A že to je jako škoda, no, že prostě to není jako udělený pro všechny. Takže budíš jako tohle je fajn, ale ve výsledku to je úplně zbytečný. Jako, jo. Třeba tady teďka, jo. No. Tady můžete jít prostě jenom rovně. Jo, to je pravda, no. To je škoda.
Jinak jsme na 45, už jo, wow. Takže 46 už jo. Jako rychle to utíká, to se musí nechat, zatím není tam nic, něco, co by jsme se jako na něčem jako zasekli, což jako fajn, že to je fakt jako jednoduchý, takže teoreticky, kdo má rád prostě v klidu zase obíčku, který, u kterého se nemusí zasekávat, že to je extrémně těžký a tak, a tady, co si budeme, my se moc nezastavujeme, že prostě fakt držím jenom dvojitý V a skáču a pohybuju myší, tak... Co? Jsme na 50. Takže jo. Jestli chceš, můžeme dát pokračování příště. Samozřejmě, pokud by se vám to líbilo, tak dáme pokračování, ono asi stejně pravděpodobně vyjde, ale tentokrát, nebo příště vlastně, budeme já oheň, vedna, voda. Já si myslím, že se mi to bude dost plést, ale tak to se necháme vážně překvapit. Ujám žbuňk a budu takovejhle. Nechejte se překvapit, ale myslím si, že to tak dopadne. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.